Ahoj, ahoj, vítejte všichni na dalším pokračování série Jdeme se projíst. Ano, slyšíte dobře, právě jsme to přejmenovali na sérii Jdeme se projíst místo projít, protože to je mnohem trefnější než projít. Jednou jsem se nechtěně překlepnul totiž na psaní na YouTube, kdy jsem to pojmenoval Jdu se projíst a myslím si, že v tuhle chvíli není nic lepšího, než to takhle i zanechat a pokračovat v tajhletý divný tradici pojmenovávání věcí podle toho, že je to jídlo. Oni dávají princeznu se zlatou hvězdou na čele. No prosím tě, Foržo, a pak, že dneska nic nedávají. Dneska dávali dokonce i Honzu Málem Králem. Dneska i toho, takže úplně zajímavý. Úplně zajímavý normálně, já jsem viděl dneska pár pohádek, který byly docela zajímavý a na který bych se docela i rád podíval. I když jsem na ně moc nekoukal, protože že v tu chvíli, kdy jsem na ně chtěl koukat, tak jsem byl docela dost přejedený. A tím pádem jsem to nějak jakože úplně nebyl schopný vnímat. Tak a právě jsem se musel pořádně napít, protože v tu chvíli, jak jsem začal samozřejmě chodit, tak mi tady začalo hned škrábat v krku. Nebo ne ani tak škrábat, jako spíš lochtat, takže jsem to musel pořádně zapít, snad mě to tady nebude dále rozrušovat. Lanulue z budoucnosti, jsi pozdravován Lanuluem z přítomnosti, dvojtečka O. Stejně když napíšeš dvojtečka O, tak to není tak dobrý jako dvojtečka O. To je pravda. To je pravda, Lauro. A tak nemůže být všechno tak dobrý. Radši nechci vědět, odkud to teče. A že jsem to zase způsobil já, to radši nechci vědět. Jak brý bude přidělávat obrázek? Jak? Jo, takhle! To snad ne, to necháme takhle tadyhle na tom, to je náhodou dobrý. To bych vůbec nepředělával. Už tě asi jde, chat, Fingere, už asi jo. On ti nešel? No prosím tě. No prosím tě. Tak vítej, vítej. Jak pak se dneska měl? Co pak dneska dělal? Co pak dneska hrál? Co pak dneska jedl? A to mě si nejsem jistý, jestli jsem tady předtím viděl Lanulu. Vítej, vítej, ty taktéž. Ty taktéž, stejně tak jako všichni ostatní, kteří dorazili v předchozích pár minutách nebo hodinách, spíš ne hodinách, protože jsem začal před chvílí. Ale všichni vítejte. Všichni vítejte. Kdo jste mi to ještě nepovídali, tak co jste měli dneska dobrého k jídlu, co jste dneska dělali. Jak jste se dneska vyspali pěkně, co? Směre, už jsem unavená, asi půjdu ťapkat spát, no prosím tě, Lauro. Prosím tě, já jsem se zbudil před chvílí a ty už půjdeš spát, jo. Tak to se mi nezdá, takovýhle věci. Kdo jste teďko slyšeli nějaký auto, tak to bylo nejspíš tím, že nějaký rošťák nám tady jen tak před okny přidal naprosto nejvíc na plynu. Takže tak. A jak je na tom hudba? Jak je na tom hudba? Já si nejsem úplně jistý, jestli je to nahlas dostatečně, nebo jestli to je úplně potichu, protože jak jsem si předtím stlumoval ty sluchátka, tak mi to teďko přijde, jako kdyby to nebylo skoro slyšet. Smířátko bylo napapkaný, tak šlo hánkat. Přesně tak, Uvličko, přesně tak to bylo. Doslova do písmene. Právě papkám kuřízek. O, dobrou chuť, uhlínku, dobrou chuť. Pokaždé, když jsem něco napsal to Reconnect. Aha, jedl jsem vepřovej závin se salátem, sýrem a americkýma bramorama. Dvojtečka, o, Fitgere, dobrou, no mo, teďko asi nebudu přát dobrou chuť, ale doufám, že jsi pořádně pochutnal. Šikana, tentokrát od mamky a babičky, já i uhličko, tak to ne. Dvojtečka, o, akorát, tak to jsem rád. Ahoj, jsem tu s pozdravováním YouTube. Vítej, milé, vítej, vítej. Vítej, vítej, vítej. A vidíte? Vidíte, nevždy se tomu dokážu ubránit. Je to rošťácký. Dal jsem si mandarinku a mandarinky jsou skvělý, tak si jdu pro další tři, nedím se Zuzí. Taky bych si dal mandarinky jsou super. Mandarinky jsou hodné, nikomu neubližují. Já byla totiž hodně brzo vzhůru. No tak to je ono. Mě se na to mlouvá, ne? No to jo, ale tak já nevím, tak jsou prázdniny, tak nevstávej tak brzo.
Ale tak jako já ti do toho kecat nebudu, že jo, mně je to jedno celkem, ale já nevím, no. Je to takový brzký vstávání. Hudba akorát, dobré tedy, dobré. To jsem rád. Jsem rád, když akorát. Dobrou noc, uhlínku, jestli jdeš spát. Dobrou, dobrou. Co je to tok? To jsem asi tak úplně nepochopil. Nějaká děura? To se mi nelíbí. Vůbec nelíbí. Ne, ne. Ahoj, Oxy, ahoj, ahoj, vítej. Jak pak ses dneska měl? Jak to dneska šlo? Co pak dneska dělal? Co pak dneska hrál? Jsi taky ty Greenmane, vítej taktéž. A ty Gerty nebo Getty, ty taktéž vítej. Všichni vítejte. Všichni vítejte a budíšte vítáni. Ne, že bych na vás kašlal, ale kašlu. Kašlu na vás, jak jen to jde. Jsem já tohle rošťák. Včera jsem chtěl předělat vin na desítky, a protože to z Visty nejde to z Visty, jo, neblbně. Tak je to divnej ten, no, co se dá dělat, prostě Vista. Co víc od toho chtít. Tuším, že tolikhle vlny by mělo stačit. Ano, to přesně stačí. Takže takhle a už máme zase další postel. Úplně ideální takhle na začátku. To mě vždycky těší, když se to povede takhle v prvních pár minutách. Na Windows 10 ti to nešlo teda, protože z Visty to nejde, tak jsem musel napřed stáhnout sedmičky, pak teprve desítky, no tak to je hrozný. To je hrozný, to bych nechtěl. Ano, se to nějak buglo, mám všechny tři. Ne, ne, tak to bych nechtěl, no, to bych nechtěl. A tak věci se stávají. Věci se stávají. Tyjo, Smire, začal tě ten kašel zase teď více zlobit, tak na schvál, no to mi povídej, Zuzi, to mi povídej. Ale tak, co se dá dělat, celý den to bylo relativně v pořádku, i když chvílema jsem taky pokašlával, tak to teďko zase začalo, no. Takhle je to takový ten normální průběh, který u mě u jakýkoliv nemoci probíhá. Napřed jsem nemocnej, pak to za chvilku přejde do rýmy, za dva dny se rýma ztrácí a mám jenom kašel, který přetrvává několik týdnů a pak se najednou vytrácí jen tak z ničeho nic na pána. Takže nic neobvyklýho. Já bych si vzal taky řízek, kuřízek, ale táta je naštvaný za to, že jsem si vzal jen tři kuřízky. Prosím tě. Takže ty nesmíš vzít další, když jsi nevzal předtím víc. To je špatný, milde. To je špatný. Co hraju? DJ Kubo, hraju popisek streamu. Podívej se do popisku streamu a do nadpisu streamu a vyzjistíš úplně všechno. Hledal bych být tebou, jdeme se projít, nebo projíst, nebo jdu se projít, nebo něco takového stylu. Pod tím tam najdeš všechny odpovědi na všechny tyhle ty věci, které se teďko zrovna dějou. Prostě mi to při zapnutí PC zeptá, jestli chci Windows 7, Vista nebo 10. Předpokládám, nestihl jsem to, ale typuju, že tak nějak to bude. Šikana od mamky. Jaj, uhličko, neblbni, to tam všichni šikanujou. To se mi nelíbí, to je nějaký špatný. Měl někdo zakázat tyhle věci. Už to mám, děkuji. Není zač. A jdu vyzkoušet kyblík, jak dneska funguje. Vypadá to, že jede naprosto bez chyby, i když se koukám, bude asi zastavovat voda. Takže dneska by asi bylo docela dobrý to tady nějak nepřehánět a vždycky zkontrolovat, jestli jsem si vodu s sebou vzal nebo ne. Protože je to docela nějak pochybný takový. A dobré, teďko se to povedlo. Ahoj, ahoj Microspacere, ahoj, ahoj, vítej. Jak pak ty se dneska měl, jak to dneska šlo, co pak dneska dělal, co pak dneska hrál? Pak dneska jedls, jak pak se dneska měl celkově. A kdo jste mi to ještě nepovídali, tak mi to taky povězte, ať se dozvím něco nového. No Smírku, zakaž to, zakazuji to, ani mě neuslyšej, uhličko.
Nechte uhličku, uhličku toho, uhličku v klidu koukat na, na stream. Ne, jenže já musela vstávat brzo, aby jsme... vstávat brzo, jeli jsme... Což je to? Jenže já musela vstávat brzo, jeli jsme pryč. Tak to... Tak trošku utrácet, tak to je super. Já jsem si koupila kryt na Microsoft Lumia 550, nic jsem se nenašla, ale tak mám jeden. Tak gratuluju. Mě naštěstí kryt ještě pořád slouží tak, jak by měl, takže já žádný další nepotřebuju, ale tak, to je všechno. A v této technik bych se asi nějak úplně nevydával, možná zítra nejdřív, ale teďko první dva dny po Vánocích úplně asi ne. Mohl bych začít streamovat z toho sport, ale nějak jsem na to línej. To je jiná věc, pokud jsi línej, tak by to asi za to ani nestálo. Ale zase na druhou stranu, když bys to nějak potom překonal, tak by se to vyplatilo. Smere, prosím tě, kdy zjistím moderátory? Moderátory, ty, který jsou online, tak zjistíš podle toho, že klikneš na takový ten list, jakože další možnosti nebo něco takového. Dole v chatu, jak je takový to ozubený kolečko, tak vedle toho jsou takový tři čárky a tečky. Tak na to, když klikneš, tak nahoře by měly být vypsáni všichni moderátoři. Myslím, že v tuto chvíli předpokládám, že před chvíli tady byl nějak Milt. A to asi bude všechno, možná Skvěj by tady ještě mohla být, ale těžko říct, kdo tady je či není. Blbě, jak pak to, Microspacere, jak to? To se mi nelíbí, to je špatné, to je velké špatné, to bys neměl. Nebo měl možná, ale nevím, asi to není úplně ono. Čet si to? asi ne, Greenmane. Nevím, jak je to možný, ale nejspíše ne. Doufám, že mě tady zase někdo nezaantentátuje. Byla docela škoda. Já jsem měl nějaké velmi chutné kuře na přírodno s rýží. S rýží. Vážně? Jako vážně? Tak jako jo, no, jestli vám to chutná, tak to jeste s rýží pro mě, za mě. Další dva diamanty, tak to ne, tak to je jiná paráda, tyjo, to je super. Ale tak jakože dobrou chuť přeju, jestli si to budeš ještě dávat, a jestli si to už dával, tak snad si pochutnal víc než míň. Slyšeli to, mám tě na repráček, no tak to jo, tak zdravím všechny posluchače od uhličky. Ahoj. A jaký máš mobil? Nemám vůbec ponětí, nějaký Huawei, kdo ví co. Ascend V1 tuším, ale já nevím. Já se na něj podíval. Hochu? Ty jsi jistý, že tady do mě takhle chceš mlátit? Co do mě mlátíte, hoši všichni? Já o vás nemám zájem. Dobré, už jsem jim zdrhnul. Ještě, že mám sebou kyblíček, jinak bych docela tady přišel asi o všechno. Velký špatný. A když jsi na mobilu, tak tuším, že nevím. Na mobilu jsem to nikdy neto, já mobil nepoužívám ke sledování streamů, takže fakt nevím. Smire, když si na OBS udělal, že když dostaneš follow, tak ti to napíše nějaký plugin. Hele, Fitgere, vůbec nevím, jakým způsobem jsem tadyhle to pořešil už. To si fakt nepamatuju. To je nějakým způsobem přes nějaký Twitch Alerts, tuším, že to mám. Já myslím, že já to mám přes Twitch Alerts, ale nepamatuju si, jak se to dělalo. Asi bych nebyl schopný. Minule jsem ani nebyl nějak schopný si to zvládnout přepsat. Pak jsem na to nějakým způsobem narazil náhodou, ale už zase nevím vůbec, kde to bylo. Už zase nemám ani drobátko ponětí. Zdá se mi to, nebo tady nevidím nikde žádnou studnu. Protože já ji tady vážně nevidím. A tamhle je to dobré.
Už jsem se bál, že je tenhle to vesnička bez studny. To by tady ty nebožáci pili. Nebo ti nebožáci spíš. A měl bych někde vyzkoušet, kterým směrem se má jít. Jdu se podívat sem. Jdu se podívat sem, tuším, že je to tudy, ale nejsem si stoprocentně jist. Ano, je to tak. Je to opravdu tak a ne jinak. Takže jde se běhat. Nějaký hůlavej? Je to možný, Mekarlosi, je to možný, protože mám úplně nějak divně v krku a v nose a já nevím v čem možným všem. Takže vůbec by mě to nepřekvapilo, jestli tady nějak namázu hůlám a pokud ano, tak se omlouvám, ale asi s tím nic nezvládnu udělat prostě. To já vím. Jak je venku teplo, tak zase to, tak zase mám úplně nějaký divný krčík. Ne, že by mě molelo, ale prostě tak to je. Tak jsem si nadal porci cukroví, no já tady mám připravený taky cukroví. Taky ho tady mám připravený a taky se do něj později ještě vrhnu, takže... Takže to si ti nedivím, to dobrou chuť vinčuji. A nevíš, s kým chodí Uhlička? Těžko říct, Rixlinesi, těžko říct, možná vím, možná ne. Tak jasno, zítra budou halušky. O, tak dobrou chuť, Zuzí, dobrou chuť. Dobrou chuť vinšuji. Halušky ty bych se taky dal, no. Doma si je poručili a mě zase jednou upadnou ruce, no to věřím. To věřím, to musí být otravná činnost. Já ani nevím, jakým způsobem se to vytváří. Nevím, jakým způsobem se to vytváří, ale asi to bude dost otravná činnost. Já zítra mám svíčkovou, ty bláho, svíčková, už zase začíná jara svíčkový, tak to je dobře, to je dobře, to mám radost. Jakože telefon, ne ty, dvojtečka o, Karlosi. Tobě přeju dobrou chuť. Děkuju, já tobě taktéž. Pořádně si počvachtej. Ty si dáváš teďko dřív, já budu mít až později, takže hlavně si teďko pochutnej. A vy taky, co si všichni dáváte teďko. Teď se mi to spor nechce spustit a nevím proč. Tak to těžko říct, Fitgere, to těžko říct, já jsem to nikdy nehrál. Teda takhle, jednou jsem to hrál, ale u nějakého jednoho kámoši, už ani nevím, u koho jsem to hrál. A nevím vůbec, jak to funguje. Jesmírku, pozdravuje tě mamka. Jo, děkuju, Uhličko, děkuju, že taky pozdravovávám. Je taky pozdravovávám. Viktor Frehár, vítej, i ty, Richarde. Všichni vítejte, kdo jste teďko dorazili a stejně mě ten rošťák dostal. Stejně mě dostal, je to rošťák jeden. Je to rošťák rošťácký. Takže všichni, kdo jste teďko dorazili, Viktor, Richard i Paty, všichni vítejte, jak pak jste se měli. Jak to dneska šlo, co jste dneska jedli dobrého, co pak jste dneska vytvářeli, jak jste se dneska vyspali. Já mám halušky, svíčka, nemáš rád svíčkovou? Já mám rád svíčkovou, teda velice. Velice, jedno z mých velice nejoblíbenějších jídel. Nevím, jak se ke mně ten pavuk dostal tak rychle, ale prostě dostal. Je to rebel, ano, Milde, ano, přesně tak, je to rebel. Okej. Nakrájí mi svíčky do vody, takhle jsem si myslel, že se připravuje jako malej. Fakt, Milde? Ty bláho, tak to já nad tím nikdy nepřemýšlel. Já nad tím nikdy nepřemýšlel, teda na takovýhlema věcma. A tak kdo by nad tím taky přemýšlel, že jo? Asi někdo, koho by to zajímalo. To zní logicky. No, tak to už. Reknul jsem sám sebe, no co už. Věci se stávají. Je to plevel. To je taky možné, Uhličko, to je možné. To jsem nikdy nečetl teda, nebo neslyšel, neviděl, ale dokážu si představit, že plevel by byl asi, jakože takhle na to by byl dobrý nějaký obrázek, tak když si představíte na té zahrádce, jak to někdo pleje, je to plevel. Nevím, určitě něco takového existuje, jinak nevím, ale je to super. Wow, přidal jsi tam do rohu těch šet, hustý? Cože? Jo, chat, jo, jasný, do rohu jsem ho tam dal, ale jenom od 20.30 do 22.00.
jinak to tam není. Ale je to tak, chvíle mi to tam je. Uha, 2.o. HS, HS i tobě, Alexi, HS i tobě. Nevím vůbec, co by to mohlo být, ale HS i tobě. HS vám všem. Proč ne, že jo? Taky jsem si to myslela a pak jsem to tak vařila. Neblbni, uhličko, tak to... Tak jestli si někdy vařila svíčkou ze svíčky, tak to seš jiná šéfka. To se mi líbí. Taková šéf, kuchařka prostě na pána. Zdravím všichni žrouty. Ahoj, Sofiedárku. Ahoj, ahoj. Vítej, jak pak se dneska měl? Co Vánoce? Co cukrový salát a co jsi měl dobrého? Jak to dneska šlo? Jak to dneska šlo? Jsem do toho dával trávu, no ne. Tak to jo, tak to musela být jiná svíčková uhlička, to jo, teda, to je paráda. Taky jsem si to myslel, ty bláho. Tak to jo, tak jsou věci, nad kterými jsem teda nikdy nepřemýšlel. Jsou věci, nad kterými jsem nikdy nepřemýšlel a je jich spousta. A bral jsem je prostě, že tak jsou. Nevím, no. Ale okej. Sony má 79, nebo co tam je za číslo, pardon, úplně to nepřečtu, jak je to takhle tím tmavým písmem modrým, protože teďko zrovna to mám na tmavým podkladu, takže to úplně nejsem nějakým způsobem schopnej přečíst. Ale vítejte oba dva, jak pak se dneska měli, stejně tak jako Kyborg. Vítejte všichni, jak se vám dneska dařilo. Co jste měli dobrého k jídlu hlavně? Nejsem Alex, ale Aleš. Omlouvám se, Aleši, omlouvám se, fakt, jak říkám, jak máš takhle ten modrý nick, tak to vůbec nezvládám to vidět. Stejně tak jako v normálních chvílích mám světlej ten chat a tím pádem nevidím zase ty světle zelený nicky. Takže věci se stávají. Pak jsem jako malá dělala polívku psovi, byla to voda, tráva, kytky. Tak to jo. tak to je paráda. To je paráda, to se vyplatí. A pochutnal si pejsek? Chutnalo mu to aspoň? Ahoj Smrtěj, ahoj ťukající, ahoj Delfeštenk, vítej. Jak ses dneska měl, tiku? Co pak dneska jec? Dobrého, vlastně si měl tu kachnu, si říkal. Pochutnal si pořádně? Předpokládám, že asi jo. Tamhle další student, to je zajímavý. Jak se dařilo pracovně? Já i pracovně, neblbně, teďko takhle o Vánocích, tak to je špatné. Jídlo vepřo, knedlo, zelo, 2.o, tak to muselo být dobré. To bych si taky dal, ale knedlo, vepřo, zelo, se mi líbí. Jo. Vypadá to, že jsem to sebral. A tadyhle to nechápu, proč je takhle nahoře, ale okej. Okej, dejme tomu, že to takhle funguje. Ale nic moc, jak to? Odešla mi dneska na kompu něco? Prostě něco mi odešlo na kompu, tak jsem měsíc bez hraní lomeno streamu. Ne. Tak to ne, Sofiedárku, to ne, tak to ti nepřeju, no. To ti nepřeju, tak brzký uzdravení tvýmu počítači přeju. Caitlin, děkuji za follow, vítej k nám. Jak pak se dneska měla, co pak dneska měla z dobrého, co pak dneska dělala, jedla, jak se dneska vyspala. A něco pěkného nám povězte, kdo jste teďko dorazili v poslední době. Docela dost jsem se říznul při krájení pomela, tiku, tak ho nekrájí nožem. Krájí zubama. nebo nechtama, nebo děči. To již pracuju na letišti. Jaj, tak to jo. Tak to jo, tak to je jasný, Sonimo, to je jasné. To chápu. Tak aspoň, že jsi měla dobrý oběd, ne? Nebo měl, já nevím, protože Sonima, jak tam máš na konci to Ačko, tak mě to vždycky svádí takhle, kdo má na konci Ačko, tak říkat, že je to ta, se omlouvám, pokud to čtu blbě, nebo myslím blbě. Kdo nevíte, co tady dělám, tak se podívejte do popisku streamu, je to tam napsáno.
Aleš.cz12, děkuji za follow Aleši, vítej k nám, vítej do TKJK. Vítej, vítej. Jak se ti tady líbí a kdo jste teď dávali follow, tak doufám, že se vám tady bude líbit natolik, že ještě někdy přijdete, protože jinak nemá smysl dávat follow, mi přijde. A spoustu lidí to takhle dává. Milde, neto, nespamuj. Chápu, že to dáváš takhle schválně, ale nespamuj to, je to prostě blbý. Tady timeoutnu normálně, tyjo, rošťáku jeden. A Sonimo, děkuji ti taky za follow, vítej, vítej mezi nás. Stejně tak jako i ostatní. Stejně tak jako i všichni ostatní, vítejte a děkuji za follow. A takhle. No a teďko vůbec nevidím, co tam bylo nahoře, bohužel snad tam nebylo nic důležitého. Nečekala jsem, že to bude v popisku, no tam je spousta toho, tam je spousta informací. Tam je spousta informací v tom popisku, takže pokud chcete něco vědět, tak obzvlášť pokud chcete něco vědět o tom, co se děje v danou chvíli, na streamu, tak většinou to tam bývá napsáno. Takže fakt hodně často, takže pokud vás to nějak zajímá, tak si to prosím napřed přečtěte, však trvá to, já nevím, 10 minut nebo tak nějak. Gastík streamuje, děkuji za follow, Gastíku, co streamuješ? Vítej mezi nás, vítej, vítej. Jak pak jsem dneska měl, co pak dneska jedls? Jak to dneska šlo? Co, vítej, vítej. Nebo já, když dám vždycky někomu follow, tak přijdu zas, tak to jsem rád, protože je spousta lidí, kteří tady dávají takhle followy a už o nich nikdo nikdy neuslyší. A upřímně takovýhle lidi jsou mi tady celkem k prdu, že dávají follow, že ano. Odešel monitor, jaj, monitor a grafická karta, jak na potvoru mě opustila holka, ne, tak to jo, tak jedno horší jak druhý, tak to jo, no. To je otřes. Smire, jak jsi prožíval Vánoce? Hele, já úplně parádně, jenom tak jsem se válil, koukal jsem na pohádky. U toho jsem tady občas hrál, pak jsem pustil stream a šel jsem do Farlands, takže já jsem spokojen. Já jsem spokojen úplně krásně. Mohlo by to být samozřejmě i lepší, ale tak. Teď je stream? No člověče, vypadá to tak, Ježíšku, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 2, 1? To je dobrý nick, to se mi líbí. To mi připomíná můj jeden z mých e-mailů, tam jsem měl taky takhle jenom čísla, který se takhle opakovali a šli postupně a zase potom postupně zpátky. Ahoj smířenej, ahoj Gastíku, ahoj ahoj. Prosím poraď, co si mám udělat na jídlo. Člověče, na jídlo, tak já nevím. Záleží, jestli chceš něco rychle, nebo jestli chceš nad tím strávit dlouhou dobu a by to bylo pořádně chutný, nebo jak to chceš. Co si mám udělat na jídlo? No já jsem ještě dneska nic nejedl. No ty jsi ještě dneska nic nejedl, Gastíku, prosím tě, tak to si něco dej. To si něco určitě dej, ať už je to cokoliv. Mirek, upni se, co jsem psala nahoře. Ty, já jsem to vůbec nestihl, Caitlin. Vůbec nevím. Čkej, to se domrknout. Co jsi tadyhle psala? Jak jsi prožíval Vánoce, však jsi psala? Tam předtím, to už bych se vracel zase moc zpátky a zase bych se tadyhle nestíhal. Tak to napiš znova klidně, to nevadí. Jo a Smire, slyšel jsem, že tě uchyčka podvádí s moderátorem. Dvojtečka o, Rixlinisi, dvojtečka o. Ne, takže jo, já ho četla, ale už asi před 2 měsíci. No to je právě ono, Paty, to je právě ono, tam se změnila spousta věcí. Kdo by se změnil, no jo, no, to víš. A asi máš Peaceful, co? Nemám, mám Heart. Doufám, že to taky není v popisku. Já se obávám, že je to v tom videu, na který popisek odkazuje. Ale nevím, je to možný, že jo. No, follow pozbývá smysl ve většině případů, bohužel. Přesně tak, Sofedárku, přesně tak. Bohužel je to tak, no. Aby to bylo rychlé, poraď. Tak já bych udělal čínskou polivku. To je takový ten první záchytný bod. Pokud ne to, tak toasty. A pokud ne to, tak nevím. Co ještě? Nějaký ještě, aby ses i najet, tak třeba špagety nebo něco takovýho, ne? Tak bych to nějak viděl, jsou takový ty klasiky.
takový ty největší klasiky, jak jen můžou být. Co se děje? Těžko říct, mistře defaulte. Těžko říct. Nebo defaulte. Děje se spousta věcí. Ahoj Richarde, vítej, pak ses dneska měl. A dvojtečka o vám všem. Jsem holý, akorát jsem na holi zapomněla heslo. Já ji neblbni, tak to jo, ale to si nebudu pamatovat, Caitlin. Asi si budeš muset to zvyknout, že ti budu říkat Caitlin, protože fakt holi si bohužel nezapamatuju. Vůbec. Pardon, to se omlouvám, ale jakože nezapamatuju si, že vás dvě bych si měl propojit. Nebo tebe jednu, ale víš jak. Nic, musím, ahoj, měj se, Paty. Ahoj, dobrou noc případně přeju a dobrou chuť zítra na oběd, na snídani nebo na cokoliv jiného. Čínskou polévku tu mám, no tak vidíš, však jasné, klasika. Ale dej si kuřecí, jedně kuřecí, jinou nemám rád. Jinou ti nedoporučuju. Jinou doporučuji jenom jeden směr z 10. Ještě rychlejší je ohřát párky. Nejsem si jistý, já myslím, že ta čínská polivka je rychlejší. Mi přijde teda aspoň. I když těžko říct, no zase záleží, kde je ohříváš. Jestli v kastrůlku, tak je to trošičku na díl. A když to není ohřátý v kastrůlku, tak já nevím, ale ty párky mi nějak moc nejedou. Většinou. Takže takhle z mikrovlnky třeba, nebo tak. Ale jinak taky dobrý typ párky, to je pravda. Dobře, směre, tak to se mi líbí, Richarde, to je správně. To je správné. To neexistuje, zapomněl jsem heslo. Prosím tě. Asi to existuje, jak je vidět. Mně to neva, směre, jsem zvyklá, že mi tak lidi říkají, no, tak vidíš, tak. Tak snad ti to nebude nějak extra závadno i tady. Směre, ty jsi měl tak dlouhé vlasy, jak jsem viděl. To forže, jestli jsi viděl mě to... někdekoliv, tak si mě neviděl s dlouhýma vlasama. Věř tomu, že neviděl. Protože tu fotku, kde jsem měl jakože fakt dlouhý vlasy, tak to neviděl nikdo snad. Nebo jakože jo, pár lidí jo, ale ty to viděl jakože soukromně a není to nikde zveřejněno. Takže tak, ale měl jsem totálně nejdelší. Až do půlky pasu, úplně jak šéf. Směrej, co jsi dostal na Vánoce? Hele, samý dobrý věci. Samý dobrý věci, například nějaký měkoučký dárky, teďko v jednom zrovna sedím, takže úplně nejměkčí pyžamo, co jsem kdy viděl, takže třeba tak, ale fakt samý takhle použitelný, úplně krásný věci, jen spokojen. Jo, přesně tak, to je pravda, lidi na Tritonu rozhodně. Měla vlasy až pozadek, dvojtečka o uhličko. Já když jsem byl malej, jakože úplně malej, tak to jsem měl taky až pozadek, to je pravda. To je pravda, to jsem měl, ale to jsem měl, já nevím, tak třeba do 4 let, nebo do 5, já nevím, to fakt, já si to nepamatuju, já to znám jenom z fotek. By the way, mesa. Jděte se na to, našli jsme další mesu, jakože už další. Normálně další mesach. Smírku, ty jsi na něco zapomněl, fakt uhličko, no prosím tě. No prosím tě, jak pak je to možné? Jsi to pížamo ještě neschodil, co? Je to tak, McCarlosi, je to tak. Od té doby, co jsem ho dostal, tak ho mám na sobě. Jsem to prase. Jsem já to, ale prase. Je to přesně tak. Promiň, směra, ale... ale nebudu tady, protože Fety má svým. Nevadí, však běž. Inuní si to a zase se někdy snad uvidíme. Děčko, o směre, a pozdraví ode mě Kudlu, Mildu a čus. Jasné, měj se zatím. No. Musím se tady pořádně napít. Protože jsem úplně totálně dehydratován v krku. V oblasti krčních partií. To je velké špatné. Slíbil si, že mi pošleš tu fotku. No, možná uhlička, možná dvítečka o. Se ještě uvidí. Si to vůbec ještě najdu někdy někde. Myslím si, že takovýhle věci už nikdy nenajdu. Směje, já chodím na stream, tak to je dobře, Rixlinesi, věci se stávají. No zpět, lidé, vítej zpátky, Macku, vítej zpátky. Co teď děláš, že furt jdeš? Teďko si čtu zrovna popisek streamu, stejně tak, jako bys měl ty.
Protože je to docela to, protože je to docela dost důležitý. Jsou tam samý zajímavý věcičky. Myslím v pyžamu. Aha, tak to pyžamo je naprosto legendární, no to je pravda. To nevím, to ještě nevím, odkud bych to vůbec vyzískal. Ten zpět, you mesa, to je jako vážně? By the way, jak jsem z toho nezískal ten, jak jsem z toho mohl nezískat full damage, ale pickle damage. Jak je to možné? To mohlo nezapíchat. To je divné. No tak, to je dobře, že ne? Jsem zpět, you mesa, je to normální nebo levituje? Těžko říct, Zuzi, těžko říct, zatím jsem tady nenašel ještě ani jedno jezírko, takže myslím si, že by to mohla být normální. Tamhle to vypadá jako říčka, takže to je v pořádku. Ono tamto, co vypadalo divně, tak to bylo vždycky na jezírkách. Takže pokud najdeme nějaký jezírko, tak to zjistíme. Ježišmarja, teďko jsem se tady úplně málem zase ublinknul do krku. Mimochodem, naprosto legendární věc. Dneska jsem prostě takhle přišel do kuchyně a máma, já jsem si teďko krkla, až jsem měla brambor v krku. Na pána. Prostě na pána. Takže pokud to asi tak mám. Smire, koukl jsi někdy na ty víš co? Na já vím co? Těžko říct. Těžko říct, jestli vím nebo nevím co, ale asi nevím. Jdu si čistit zubky, tak zatím mohličko, zatím ahoj. Jo, sundává se to, je to dobré. Sedím na balkóně a pouštím bum bum. O, tak to jo, to já ne. Aha, tak to jo, tak to byla jiná rychlost. To byla jiná rychlost, to tak. Takže se teď do Farlands projídáme, ano, Lanu, přesně tak to je. Teď já jsem si takhle ublinknul dneska na kole. No, věřím tomu, Carlosi, věřím tomu. Stává se. Ahoj všem, a v pohodě, časem to okoukáš. Jo, takhle, to je pravda. Vítej, skvěj. Ahoj. Oh, tohle jsem nečekal, že zvládnu. Ale zvládnul normálně, úplně jsem se tady neto. Já jsem se tady nezabil. Tvojí starou bednu dům bůmku? Jo, tak to jo, to já vůbec. Já mě to nikdy nějak nalákalo, tyhle ty rachytle a kravinky. Že jo, občas jsme něco takového prováděli, ale jinak nic moc. Vypadá to, že tajlonsty nejsou levitující. Vypadá to, že tajlonsta mesa je naprosto normální. Byl jsem na hokej Slovan Bratislava versus Torpedo Nižní Novgorod. Rusy vyhráli spíš jen 3-0. O, vytečka O. Tak to je pěkné. To je pěkné, 3-0 je dobrý výsledek. Vykřičník jídlo, měl jsem dneska jenom samý salát. Teďko to za chvíli budu muset nějak na to nahradit tím, že si tady dám cukrový, mám ho tady úplně mnoho. Ten černý klej je hezký. No mně se taky líbí, ale žádný jsem tady nenašel. Nebo jo? Nebo tady byl černý klej? No myslím, že v tom se ani nespawnuje, ne? Nebo jo? Tady se spawnuje černý klej? Já myslím, že ne. Já jsem tady žádný neviděl teda. Tadyhle to je hnědý mimochodem. To mám udělaný tak, aby to vypadalo podle barev, takže si myslím, že černý jsem tady žádný neviděl. Jo, červený, já jsem down, já neumím číst. Neumím číst vůbec, takže co už, věci se stávají. Měl bych se naučit číst a bylo by to mnohem jednodušší. Momentálně střílím ohňoprt. Vítečka O. Dvojtečka O. Mesa rovná se moc kleje. No, nevím jestli úplně moc,
Nemusí se to vždycky to, nemusí to vždycky být dostatek, ale většinou to je dost, no. Většinou pro většinu osob, jo. Záleží na tom asi hlavně, jak je to s tím, jak je to s... jak se to jmenuje? Jak je to s velikostí tý mesi, přesně to je ono. Jak děkuji ti za follow, člověče, vítej mezi nás. Jak pak se dneska měl? Teďko si nepamatuju úplně, jak se jmenoval, protože jsem down a nestihl jsem to. Hrot 01. Vítej k nám, hrote. Jak pak se dneska měl, co si dneska dobrého k jídlu, jak to dneska šlo celkově. Co? Vítej, vítej. Vítej, vítej, vítej mezi nás. Čus, ahoj mistře defaulte, ahoj, ahoj. Bžum. A jde se plovat, nechtěl jsem, ale... Ale už je to lepšejší. Smrt, co je to za blbost? Jsem tu už pár měsíců a píše to 2 týdny. Asi jsi odhlásil a zase přito. A zase přihlásil odběr. Co je víc? Weeks, měsíc, že? Weeks jsou týdny. Křižník GR jde, akorát ti to píše do soukromých zpráv, tak aby to tady nespamovalo. Nazdárek, měl jsem kuřízek, ty jsi měl kuřízek, tak to jo, tak to jsi určitě pošmák. A s čím jsem měl, jenom tak samotný, nebo s nějakým, co já vím, s čím jsi to mohl mít. Třeba s bramborovým salátem, jako já dneska. Co? S tím by to šlo, ne? S tím by to docela šlo. Bych tak jakože typoval. Jsem zpět i s kartáčkem. Cože i s kartáčkem? Chci jako jdeš čistit zuby takhle na stream nebo co, uličko? To jsem asi tak úplně nepochopil. Weeks jsou týdny? No weeks jsou týdny. Jestli tam máš 2 weeks, tak jsou to 2 týdny. Bohužel nedokážu to tam dát tak, aby to bylo přeložené ještě v češtině, takže... Takže s tím nic nenadělám. S bramborovým salátem, no tak to je jasný hrote, tak to doufám, že si pořádně pošmáknu. Vykřičník buff i tobě, vykřičník lek možná spíš. Nepřeskakuj mě, prosím. Jak pak to, Caitlyn, co jsem tam neviděl, co jsem nestihl, nebo jak? Já jsem zvyklá s kartáčkem v puse chodit po bytě, to já také, uhličko, to já také, ale... Tak jakože takhle, já nevím, takhle na stream bych s tím asi nezašel. Ale tak proč ne, že jo, proč ne? Stává se. I když od doby, kdy mám elektrický, tak většinou teda bývám dokonce i u toho. Tak bývám docela většinou i u toho, ne u zrcadla, u... Jak se to jmenuje, ta nádoba, taková ta, do který se plive ta voda. Jak se to jmenuje, sakra, do umyvadla. Tak bývám u umyvadla. Je to zvláštní, ale nějak jsem se to naučil. Já měl bramborový salátek s řízečkem, to je správný. Teď momentálně to dopapávám. Tak to dobrou chuť, Rixliny, si dobrou chuť. A knedlíčkovou polévku, tak to jsem měl podobný věci jako já normálně, to doufám, že jsi pošmák. Měl pivo, tak to je taky paráda. To je taky paráda. Jsme na tom taktéž podobně. Budu streamovat, jak streamuješ? What? To jsem asi tak úplně nepochopil, Fitgere. To jsem asi tak úplně nepochopil. Písničky na přání tam v době procházky do Farlands nepouštím. A většinou je tam nepouštím ani mimo dobu procházky, takže tak. Nějak se to tady úplně jakože nenačítá. Jak se to tady jakože zrovna 3x neto, tak já se jdu radši odlognout a zkusit se tam znova dostat. Teďko předpokládám, že mě tam nejoine. A nebo mě tam joine, ale pomalu. A ono dokonce je rychle. Takže tímhletím směrem. Já jo, na táboře jsme si s kámoškou vzali kartáčky a chodili jsme po celém táboře, čistili si zuby, jaj, tak proč ne, no. Chodili jsme se mejt do pánských sprch prostě tak na pána. Přesně, to je správný. Na pána, protože proč ne? Budu hrát divadle na Varhany, jsem nervózní. Budeš takhle, jo. Tak to je super.
Tak to je super, to hodně štěstí. To hodně štěstí přeju, ať se to pořádně vydaří, to je skvělý. To je skvělý naprosto. Jak se hostuje, lomeno host. Co jsi dostal k Vánocům? Samý krásný dárky. Samý krásný pěkný věci. No a teďko teda je 21.15, takže ještě 3/4 hodiny, jsme přesně v polovině cesty. Přesně v polovině cesty, takže jsem zvědavý, na co ještě narazíme, protože zatím, co jsem tak koukal, tak nic extra zajímavého, kromě té mesy a kromě toho předchozího nálezu v té pyramidě. Že relativně dejme tomu trochu zajímavý věci, ale ne nic až tak extra. Vedoucí nám musel držet dveře, aby nám tam kluci nelezli. Já i uhličko, tak to. Ahoj, Limetko Vando, ahoj, vítej. Jak pak se dneska měla, jak to dneska šlo? Dnes mám připravené bramburky, to je správný, jako včera. A kolo by si mě nevynadal, tak to je správný. Pořádně si na tom pošmákni. A dobrou chuť a žízeň přeji. Dobrou žízeň a dobrou chuť. Jsem tu i s noodle soup. Noodle. Tak to jo, tak to dobrou chuť, milde, dobrou chuť. Co jako, padl si, na co jako? Myslím si, že kdo by tam chtěl bejt, tak už tam je nejspíše. A kdo tam nechce bejt, tak tady má jiný záležitosti na dělání. A dvojtečka D vám všem, tyjo, tady takových dvojtečka Dček. Jste úplně všichni rozesmátí, neříkejte mi, že se nám válíte takhle všichni na zemi. Úplně jak se smějete, vypadá to tak. Smírku kluci a chlapi z kiosku. Jaj, tak to jo. Tak to dvojtečka O. Tak to dvojtečka O. Znají ti vídeňský parky, no jasný. Tyhle ty vídeňský parky jsou naprosto nejlepší, to je naprostá klasika. Stejně tak jako i další jiný ty. Stejně tak jako i další jiný párečky, mám rád párky. Myslím, záleží na to 200 korun. No tak určitě si kup párky za 200, to se vyplatí. Vídeňský jsou výborný, ty ti doporučuju. Smirapčky jdu si právě, bohužel Caitlyn, asi budu muset jet dál, protože pochybuju, že bych se tady zastavil takhle v půlce a čekal, než si přijde s jabkem. Ale dobrou chuť přeju. Dobrou chuť. No, teď jsem se přežral čínské polivky plus kafe. To doufám, že jsi pořádně pošmáknul. Dobrou chuť, jestli si ještě něco dáš na to. No, já se valím na posteli, ale kdybych se smál, tak by byla všude pěna, takže ne. Cože? Ty když se směješ, tak slintáš pěnu, uhličko. Cože? Takových věcí, co tady ještě o vás nevím. Tak to je nový zjištění teda, to mě překvapuje. Díky, dnes byl krásný den, tak to je dobře, Limetko, to je dobře. Krásná pohoda, vím, že Fety na streamu dělá soutěž, ale myš jsem dostala k Vánocu a nemám PC, ale notebook. Tak to je pěkné. To je pěkné. Jo, bylo to nice, úplně se mi ulevilo, tak to je dobře. To je dobře, Gastlíku, to je správný, protože tady být bez jídla, to by byla docela škoda. Pěna z pasty, z pasty, tak to jo, fakt ještě nemám steklinu. Zase se už tady nějak myslíte si, že se někdy dostanu nahoru? Já jsem radši vystoupil, protože jako nejsem si úplně jistý, jestli je dobrý nápad tímhletím směrem mám jet. Tímhletím směrem a snad tam někde narazím na tu loďku. Pokud ne, tak si asi vytvořím novou. Si ji vytvořím rovnou. To bude lepší. To je dobře, že nemáš tuhletu. Že nemáš vsteklinu, uhličko. To by byla docela škoda. Co se tak vstekliny týče.
Byla to sázka s kámošem, kámoš řekl, že ti nechutnají a já, že ti chutnají, takže 200 za sázku moc děkuji. Není záč, hrote. Tak kup si za to ty párečky, to se vyplatí. Tak jo. A jezdíme. Je to tudy. Jo, je. Smířej, co to posloucháš za žánr hudby? Tadyhle to je taková keltská muzika. No ve škole, když tak vrčíme a kůšem se s kámoškou. Yeah, we are crazy. Yes, you are. Co je jako tohleto? Jsi to jako zase nějak divně načítá, nebo o co jde? Eroxíček, vítej, zpátky. Řešil jsem nějaký ten problém před domem, jasné, jak snad vyřešil pořádně. Snad to vyřešil pořádně. Krásná taktika ve vodě, aby si přežil všude. No tak to je právě potřeba, no, musel jsem myslet na všechno. A děkuji, Lemecko, děkuji. No a co myslíte, dostanu se někdy tadyhle za tu vodu? Já bych to viděl, že asi ne. Asi nikde. Tam, taram, tam. Než jdu si dočistit ty zuby, jasné, běž. Hodně štěstí, Vinču. Nebo tu fakt bude pěna. Si nemůžu pomoct, ale stejně bych si představil, jak máš steklinu, když říkáš úplně hned. Zatím, mohličko. Zím, krásný zbytek streamu, co zatím, Limetko, zatím. Musím, jo, jasný. Zatím se měj. A dobrou chuť zítra, pokud jdeš spát, nebo pokud už se tady dnes neuvidíme. Jsem tu, vítej zpátky, Caitlin, vítej zpět. Vzteklinu nebo epilepsii? No, taky pravda. Snad radši ani jedno. No, takže kolik je? 21:22. Je to docela zajímavý, ale dneska se mi zdá, že už jedeme takhle na té vodě tak 10 minut, možná i díl. Jak dlouho jedeme na té vodě? Máte někdo přehled? Přijde mi to jako jeden z těch mnohem větších oceánských biomů, než bych čekal. Jež je pravda, že zadal jsem si velký biomy. Zadal jsem si velký biomy, takže mě to nemůže překvapovat, ale stejně to je docela dlouhý. Že radši by, kdyby tady nebyly takovýhle velký oceány, ale spíš ta pevnina. Potom ani není sranda jezdit. I když je pravda zase na druhou stranu je pravda, že takhle když jedu v té loďce, tak potom je to mnohem rychlejší a dokážu dohnat ten čas, který jsem tam promrhal tím, jak jsem zemřel minule, takže možná, že je to lepčejší. Bude stream aspoň do 4 do rána? Spíš ne, ale těžko říct, nevím, dokdy tady budu. Těžko říct. Založíš nějakou Twitch serii, kde budeš jen odpovídat na otázky? Jakože úplně jen? Jakože bych nedělal vůbec nic jiného? To asi ne, protože by bylo docela nudný koukat tady jenom na obrázek. Bylo by to asi docela dost nudný. Ale co se týče toho, tak tohle to prakticky dělám, kromě toho, že jenom neodpovídám na otázky. Ale prakticky vzato, každá část mýho jakýhokoliv streamu je přesně o tom, o čem si napsal. Že u toho přímo i hraju. A budu se asi muset stopnout, protože zdá se mi, že se mi začíná Minecraft lagovat a že mám využito až moc paměti, což znamená, že se musím resetovat Minecraft a to tak, aby to
aby to fungovalo tak, jak jenom má. Jinak Herník Place, děkuji za follow Herníku, vítej k nám. Jak pak ses dneska měl? Jak to dneska šlo? Co pak dneska dělal? Co pak dneska hrál? Jak ses dneska vyspal? Co? Jak to dneska šlo? Jak to dneska šlo? Takže jo, Minecraft už zapínám. A tuto chvíli je zapnut. Tak jo, můžeme pokračovat směle v těchto toulkách. Směre, jak ty se jmenovat? Cože? Já jsem u nějaký tyhletý? Já jsem někde u nějaký věci, kde jsem se tady vzal a proč se mi tadyhle to nerozbíjí? Jsem můj první live, co vidím? Jasné, hrota, nevadí. To časem na to přijdeš, jakým způsobem to tady vedeme. Jakože já nevím, ale tadyhle to je prostě divný. Na to by se nemělo stávat. A co se dá dělat? Co se dá dělat, věci se stávají. Jak ty se jmenovat? Já se jmenovat Redstone Mír, případně smířenej, ale normální tohle to neposkytuju, to mi přijde docela zbytečný. Myslím si, že stejně mě tady nikdo takhle neoslovuje, takže je to naprosto k ničemu. Smířenej, co by si říkal, kdybych založil pro nás všechny a tvé diváky survival server? Takhle ti to povím, klidně ho založ, ale počítej s tím, že já tam nejspíš hrát nebudu, protože já hraju na Tritonu a úplně bych další survival svět nestíhal. Případně teoreticky bych šel ještě do jednoho projektu, ale to je úplně něco jiného a nemá to s ničím nic společného. Jsem zpět a konečně už nemusím mít nafouklý tváře. Paráda, uhličko, gratuluju moc, gratuluju. Smírku, tak tentokrát si spíše mořeplavec. To je pravda. To je dobrý nápad. Už vím, jak pojmenuju tenhle ten díl. Už vím, jak pojmenuju tenhle ten díl, děkuji Zuzí. Nevím, jak se Ír jmenuje, však to ví spousta lidí, ale já nevím, přijde mi to zbytečný to tady za prvý říkat a tak. A celkově, že jo, prostě nemá to nic společného s tím, co se tady provozuje. Jak jsi udělal toho bota? Prostě jsem si založil nový účet na Minecraftu, na Twitchi, který jsem pojmenoval smířený bot. Takže relativně jednoduše. Smírku, ano, uhličko. Pak jsem nečekaně zpět, budu tu do 22.00. OK, Vando, tak jo. Takhle, mám ti říkat limetko nebo Vando spíš? Že předpokládám, že takhle obojí je docela zbytečný. Nebo pokud takhle dohromady, tak já to budu říkat klidně dohromady, že jo, třeba ti to vyhovuje více, ale jenom tak pro info, abych tak jakože věděl. Třeba si to i zapamatuju totiž, ale spíš ne. Tak, a snad jdu správně. Smír, já vím, jak se jmenuješ, můžu to říct. A proč bys to říkala? Však to je jedno. Kdo chce, tak ten si to zjistí. Kdo to nechce, tak ať si to nezjišťuje. Mně to přijde zbytečný. Nech si to pro sebe. Jmenuji se Vanda, tak klidně Vando. OK. Snad si to budu pamatovat. A nebude mě to lákat říkat ti limetko. A tak, snad je to jedno, že jo. Jsi ho aj naprogramoval, nebo tak nějak, hele, je to nějak udělaný přes kdo ví co. Přes nějaký Twitch Alerts a takovýhle věci a přes Angbota částečně. Takže je to takový docela složitější nějak přeudělaný. Ale nevím. Nevím, asi ti to nedokážu nějak moc po vymyslet.
pomyslet a povysvětlit. To jsem hlavně chtěl říct. Ale vím, že jsem většinu z těch věcí dělal hlavně na Angbota. Smíre, tak já to tady založím a hrával by si nám občas jednou za dva týdny. Takhle ti to povím, určitě bych si tam nic nestavil, protože já když si něco stavím, tak potřebuju to. Tak potřebuju mít nějaký ten. Tak potřebuju mít tenhle ten. Potřebuju tam mít nějaký plán a potřebuju v tom něco vidět. A vzhledem k tomu, že všechno tadyhle to mám na Tritonu, tak nevím, možná bych tam za váma občas třeba přišel podívat nebo tak, ale určitě bych tam nehrál nějak jakože aktivně nebo tak. Už jenom z toho důvodu, že většinou takovýhle typy projektů častokrát zkrachují za nedalekou chvíli. Nevadí, když mi řekneš limitky, ono je mi to v celku jedno. Tak dobré, snad si to zapamatuju nějak takhle. Protože nikdo jiný v tu chvíli nejspíš nepsal, Hrote, Teď, keď chceš, tak můžeš mne volat Erik. Ty bláho, Eroxíček, Erik. Uvidíme, možná si to budu pamatovat, ale u tebe je problém ten, že tam máš mezi tím ještě dalších pár písmenek. Takže těžko říct. Možná, že se zapamatuju nebo ne, ale uvidíme. Budu se snažit. OK, to by bylo super. Uvidíme Gaslíku. Zatím bych se do ničeho nějak moc extra nehrnul, bej tebou, ale uvidíme. Spíš bej tebou bych zjišťoval, jestli by tam vůbec někdo hrál a takhle. A vypadá to, že vážně tadyhleta dnešní cesta bude jenom o tom, že poplujeme na vodě. Že předtím tam někdo psal, že to trvá tak 20 minut, takže teďko už to bylo dalších skoro 10 minut. Že když jsem se koukal přes 10 minut, že jo? Když jsem se koukal naposled, tak to bylo 22. Mezitím jsme narazili na jeden ostrůvek. Už není zrovna třikrát moc, co se tak jako mocitosti týče. Nebo mocnosti, nebo čehokoliv jiného. No což. Vědci se stávají. Jo, zase moře, námořníků, a orientujete se podle hvězd? No, to si piš, Zuzi, ale ještě pořád jsme nezjistili, která z nich je Triton. Ještě pořád to nevím. Nebo z těch hvězd, spíš planetek tam nebo toho, ale dejme tomu, tak nějak to bude. Někde se tam určitě nachází, tak třeba k ní někdy doplujeme, vidíme. Všechno je možné. Co je to za to plus? Za teleportaci? Nepoužívám žádnou teleportaci tady. Všude chodím pěšky a nebo na vodě. Teda nebo na lodičce. Takže žádná teleportace tady nevzniká. A to jsem si docela dost dobře jist. Mire, ty se znáš s Omegachadem? Je to možný, Greenmane, je to možný. Já myslela, že řekneš, já chodím pěšky a nebo na vodítku. Ne, asi, na vodítku, rozhodně, takhle
uvážu se na vodítko a chodím s ním. Naprosto na pána, protože proč by ne, že ano? Ahoj Davide, ahoj ahoj, vítej. Jak pak se dneska měl? Jak to dneska šlo? Stejně tak jako Herník Plays, vítejte, vítejte. Jak to dneska šlo? Nemůžu najít na Twitchi na mobilu popisek, když přejedeš prstem zprava doleva, tak by se ti měl ukázat. Takže tak. Já to jako malá dělala, neblbni. Jsi jako takhle přivázela na vodítko a chodila si, jo. Tak to jo, tak to je jiný nápad, uhličko. To je jiný nápad. Micainkraft? Ty bláho, tak to jo, tak to je jiný název, Kytlin. To je jiný název. Dobře, co ty? No, ty jo, dobré. No teď jsi mě ještě, no, jakože nebyl tady sice dlouho, ale zas tak jsem na tebe nezapomněl. Jakože bejval jsi tady relativně častěji, než tak, abych si na tebe plně odzapomněl. Jak často děláš streamy? Každý den, stejně tak jako každý den každýho odkazuju na popisek streamu, na který stejně nikdy nikdo nekouká. Ač je tam napsáno všechno, jako všechno včetně těchto informací. Všechno včetně těchto informací, takže tak. Prší pěkně, no, prší jen celé, každý den tady prší, je to velké špatné. Jo, a říkala jsem mamce, že jsem kůň, pes nebo nějaký jiný zvíře. Tak to je pěkný. Třeba želva. Jo, to taky, když se dá takhle na vodítko, tak ji můžeš za sebou tahat. Takže tak. Ale jo, to chápu. Sice je to vtipný, ale tak jakože, proč ne? Aby se Smírku ještě nerozbouřilo moře, to by bylo špatný, kdyby mě tady spláchlo, co? Si taky myslím, že jakože nevím, ale bylo by to docela otřesné. Chtěl popisek celý, tak to je správně. To je správně, Eriku. Asi jsem si to teďko zapamatoval, ale uvidíme. Ještě na to zapomenu rozhodně, jak se tak znám. Znám, tak to tak bude. Jak dlouho streamuješ? Jak to myslíš, Hrote? Dneska nebo celkově nebo jak? Dneska to budou, já nevím, asi tak 2 hodiny, 3? Těžko říct, málo. Dneska ne ještě nějak tak moc dlouho, ale celkově od 6.8. Ahoj Kefeo, ahoj, vítej. Jak pak ses dneska měla, jak to dneska šlo? Co pak dneska jedlas, jak jsi dneska užívala života, jak to dneska šlo, co? Vítej. No, nejsem si jistý teďko, jakým způsobem tady mám proplout, ale doufám, že když tady vystoupím, tak vystoupím někde na místě, který nebude úplně vzdálený od té loďky. Tak schválně, kdy vystoupím tady? Cože, jak jsem to zvládnul? Jak jsem to tak zvládnul, to fakt nevím. A Kefeo, přišla si akorát na tadyhle tu písničku. Úplně ideální čas. No chrem, vypadá to tak, že zase za chvilku pojedeme. Že se za chvilku pojedeme na vodě, protože tadyhle to vypadá jako konec tadyhle toho celého kontinentu. Moc dlouho jsme se tady teda neohráli. Jen co je pravda. Já jsem jedla kachní prsíčka, tak to si určitě pochutnala, ty jsou výborný, ty mám rád, no. Mám se dobře, jak se ti vede, no je mě úplně výborně, Kefeo, mě úplně výborně, mohlo by být vždycky líp, že jo, ale jinak úplně paráda. Konečně pevnina a už je zase za námi do Šťanda 1. Mám radost moje píseň, přesně tak. Je cucu kafe? Cože? Cucu kafe? Máš kafe? Tak dobrou chuť, jestli si dáváš. Já nevím. Nevím, jak na to jinak reagovat. Zase se budeš plavit. Je to tak. Do nekonečná ještě dál na loďce.
Dnešek úplně totálně nejvíc proježděnej takhle na vodě, jak by to šlo. Jak jen by to šlo. Smírku a nouhličko, dvojtečka O. Zdravím všechny ve streamu. Ahoj i tobě, ahoj, ahoj Kefel. Směre, já jsem na Vánoce dostala piano. Jsi dostala piano, jakože celý, jo. Celý piano, jakože celý, anebo jakože takový ty elektrický klávesy. Jestli celý, tak to gratuluju moc. A jestli i ty elektrický, tak taky super. To je paráda. Krásný dárek nahoru. Smířátko rovná se Pepek námořník. No to teda dvojtečka O. To teda dvojtečka O. No a voda, samá voda. Samá voda, jenom voda. Mírko, já dostal 7 knih. Tak to je super, uhlínku, to je super. Se vyplatí. Se vyplatí, to jo. Kdy bude losování? No, až mě napadne nějaká dobrá soutěž, tak bude losování. To je naprosto jednoduché. To je naprosto zcela spontánní. Takže někdy statistiky? Nejspíše ano, ale ještě to bude nějakou dobu trvat, Zuzi. Ještě nějakou docela dlouhou dobu. Jakože je docela dost dlouhou dobu. Od kdy? Prostě jen tak od kdy, že jo? Proč ne? Proč ne? 4 months, 1 week. To je docela dlouho taky. Jen co je pravda. Jen co je pravda, tyjo. 4 měsíce a 1 týden. Dvojtečka O, uhličko, dvojtečka O. To vzhledem k tomu, že docela dost těch, že docela dost lidí tady dávalo, tady mezi tím nějak, buď to bylo unfollownuto Twitchem, nebo se to tam nějak podělalo, nebo co já vím, nebo to udělali, nebo se schválně unfollownuli a potom to dodali znova. Tak si myslím, že to tady budeš jedna, co tady má nejvíc těch časů, jakože jedna z nich. Že co se týče toho, tak pokud vím, tak akorát Milda teda teďko koukám, že to píše. Potom možná takový ty lidi, kteří tady docela dlouho nějak nebyli. A jinak z těch aktivních většinou lidi mývají míň zajímavý. Nevím, kdo by tady ještě měl hodně. Přijde Denduška, bude mít hodně. Možná, nevím jak je to s Calvin, ten tam snad něco včera psal. Pokud se nepletu. Ale jinak nevím. Jinak nevím, kdo tady ještě bude mít nějak dost. Ještě Greenman. Greenman má taky hodně, tak jo. Dobrá tedy. Jsem ani nevěděl, já myslel, že ty jsi tam měl taky nějaký takovýhle ty. Že jsi tam měl taky nějaký takovýhle věci. Nějaký takovýhle obštrukce. 2 měsíce a 2 týdny, náhoda. Dvojtečka O, Bajdo, dvojtečka O. Další ten, další týpek, který objevil náhodný komand. Vnitřní komand dává taktéž upozornění na to, abyste si přečetli popisek streamu. Fujky. Fujkvi. A co jako, proč to takhle to? Já jsem zastavoval tu loďku. Prostě 1/7 lodě, no. Co se dá dělat, s tím asi nic moc nenaděláme. Jahoda? Lahoda? Myslíte snad lahodu? Já věřím, že jahoda nebo lahoda. Spíš ta lahoda. Jež taková dobrá jahoda. Třeba jahodová marmeláda. Hned bych si dal. Vyčistit zuby, jasné, běž. Mně štěstí přeju. Co ti to povede?
No a poslední čtvrt hodina, takže jestli se nepletu, tak teďko začíná poslední noc, což doufám, že... doufám, že když tady takhle začíná poslední noc, takže to nebude... že to nebude takhle. Že to nebude tak, abych musel přenocovávat někde na vodě, že tam zase nebudeme muset do oceánu. To by se mi úplně nelíbilo. Smírko, jahoda je moje, ty máš lahodu. Oká, uhličko, oká. Tak to vidíš, lahoda, že jo, to ke mně sedí líp. A je, vypadá to, že budu muset doplnit ingus do čiskárny. To nesnáším naprosto, Carlosi. Naprosto nejvíc to nesnáším. To bude barevný všechno, včetně mě, to teda. Vůbec žádný nemám názor na Ikara Hrote, nikdy jsem ho nesledoval a je mi to úplně jedno. Nevím. Jak si užíváš dnešní den? Naprosto skvěle. Naprosto skvěle. Jenom tak jsem většinu dne spal, takže jsem úplně spokojen. Takže jsem úplně spokojen, pak jsem si napapal, pak jsem si šel pěkně zalehnout a jsem úplně spokojen. Tak jako vždycky. Tak jako vždycky. Jaké jsou tajné příkazy? Většinou takové, které tě odkážou do popisku videa, protože seš línej si ho přečíst. Země na obzoru, to teda, to je pravda. Už budeme jen chodit nebo za kopcem bude moře? No já myslím, že teďko budeme jenom chodit nějakou dobu. Podívejte se na ty stromešky tady, co jsou. Tak snad bychom mohli nějakou chvilku se zase projít. Fuj. Fujky. Ty každopádně správně, ať už cokoliv, tak nejspíše jo, Vando, nejspíše jo. Vedeš CZ.sk YouTube, jestli ano, koho nesleduju. Nesleduju, dřív jsem sledovával, ale nikdo to teďko nedělá takovým způsobem, aby mě to nějak něco dalo, aby mě to nutilo, nebo aby mě to prostě nějakým způsobem táhlo k tomu, abych se na to podíval. Takže ne, nesleduji. To není tajný, je to tajný. Tajný, protože to není napsáno v popisku streamu. Takže tak, DJ Brothers, děkuji za follow, vítej mezi nás. Jak pak se dneska měl, co pak dneska dělal, co pak dneska hrál? Jak to dneska šlo? Vítej. Au, vaj, s málem jsem se tady zabil. Mám z toho, že tady koukám do chatu. Velké špatné, velké špatné. Jdu vůbec správně? Jdu. Je to dobré. Je to dobré, je to v pořádku. Tak, dobré. Dobré, nezabil jsem se. Ale vypadá to, že dnešní zakončení bude asi o tom, že buď to teda to bude správně tak, jak by mělo být a na konci noci se nám tady rozdoprší, anebo to tak nebude a budeme tady muset usínat v dešti, to se mi moc nechce. Co myslíte? Zvládneme to nebo ne? Oj, miluju tě, dvojtečka O, kdo by to byl řekl? Láska na první pohled, dvojtečka O. Dvojtečka O, Timothy, musí, ale bohužel musím tě zklamat, ale na hochy nejsem úplně, takže bohužel toto zůstane pouze platonickou láskou. Ani jedno milde, tak to jo, tak to je pěkné. Tento, vítej zpátky, Caitlin, vítej zpátky. Jak pak se to zadařilo? Doufám, že pořádně. Mám lagy, tak to gratuluji. Gratuluji, co se dá dělat, no, věci se stávají. S tím ti asi nějak nic moc nepomůžu. Bohužel. Měnit kvalitu videa se tady nedá.
pro jednotlivý sledovatele, takže nejspíš to, takže nejspíš to budeš muset přežít i bez toho. I bez toho, aby se ti nějak nelagovalo víc. Bohužel fakt na to ti nic asi neporadím. Maska na první poslech, ne asi poslech, to je pravda, ne na první pohled. To je fakt, anonymko, ty jsi to vychytala, to je fakt. Láska na první pohled a ještě si se ještě neviděl, nebo si se odhalil, to je pravda. To je taky fakt, Rote, to je pravda. Jsem to jako followera, ale já u tebe nemám follow, takže mě jako followera asi nemůžeš úplně moc brát. Dvojtečka O. Vypadáš sympaticky, dvojtečka O. Akorát sympaticky se píše s tvrdým i limetko. Nechci tě nějak potentovávat, ale je to tak. Je to normálně tak, je to zlé, ale tak to doopravdy chodí. Nehraju GTA 5, přešti si popisek streamu, docela si myslím, že by se to vyplatilo. Musí mě zklamat, není gay, je to tak, no, je to tak, bohužel pro tuto menšinu nejsem jedním z nich. Ať se tak občas chovám, to neříkám, že ne, ale tak to už je zase jiná věc. No mi, to jsme se ve škole neučili. Jasně, limetka, je to jasný. Dvojtečka D i tobě, nebo XD i tobě. Plánuješ se odpálit na Silvestra vůbec? Na Silvestra budu hrát, tak jako vždycky, to je naprosto potřebné. Telky už jsou v pohod. Tak to je dobře, to mám radost. Aspoň že tak. Zdravím všechny fanoušky Smíra, i tebe Smíre. Ahoj Bambuno, ahoj. Zdravíme i tebe. Jak pak se dneska měl, jak to dneska šlo? Co pak dneska dělal, co pak dneska hrál, jak se dneska měl? Jak to dneska šlo, co? Vítej. Co pak dneska jedl, hlavně nám pověz. Uha, dvojtečka O. Smířený námořník. Smířený námořník? Já? To jsem já. stejně to byla dobrá přidávka, takhle ten já to jsem já. To neříkejte, že ne. Skoro nikdo o tom neví, ale když takhle to občas někdo přidá, tak přidá nebo použije, tak si myslím, že úplně ideální. Čau YouTube, ahoj, vítej. Jak pak se směl dneska? Já u toho budu už hrát. Pravda, McCarlosy, pravda. Tak jo, tak jste mě odhalili, budu toho jíst. Je to tak. Zuzka 132, děkuji za follow, Zuzko. Vítej k nám, jak pak se dneska měla, co pak dneska dělala, jak se dneska vyspala, co? Co pak dneska jedla, jak dneska hrála? Vítej. Něco pěkného nám pověz. Zahraj si Minecraft PE, spíš ne. Jen tak? Jo, tak počkej, ty jsi tam něco psal ještě předtím, že ano? Potka dneska s Víčkou, ale půjdu asi za chvíli streamovat. Jasné, běž si to pořádně to, běž si to pořádně užít. Jestli se na to cítíš, tak ti to doporučuji, je to zábava určitě, když tě to baví. Takže doporučuji. Luc Bumbova, víte k nám, Luc Bumbovo. Jak pak to dneska šlo, co pak se nás dneska dobrého k jídlu, jak se dneska vyspal, jak se dneska najedl, jak to dneska šlo, co? Vítejte.
Co děláš, nebo spíš kam jdeš? Přečti si popisek streamu vše YouTube, je to tam všechno napsáno. Dneska jsme měli rýži, tak to jo, tak to doufám, že jsi pořádně pochutnal. Já měl dneska bramborový salát a ještě ho budu mít. Ještě si potom dám na večír, takhle jen tak. Nevíš, jestli už Juran streamuje? Zeptej se ho osobně. Myslím si, že v tom není žádný až takový velký problém. Co jsem to chtěl vyhodit? Semínka jsem nechtěl sebou tahat. Tak vyspal jsem se pěkně, to je správný. To je správný. A co k jídlu směla z dobrého? Co se stane, když spadnu do lávy, zachrání mě Resulmír? To si nejsem úplně jistý, Timo. Nejsem si tím 100% jistý, protože tě tady nikde nevidím. Každopádně kyblík sebou tahám pořád, takže když někoho takhle vidím, že někde hoří nebo tak, tak se ho snažím odzapálit, pokud to není nějaký úmyslný, ale tak. Zkratce Lucie Bumula, aha, tak to jo, tak to já nevěděl, Luci, to se omlouvám z hlouby svého mozku a doufám, že mi to bude i odpuštěno. Ale někdy to není úplně poznat a můj talent na rozpoznávání niků je velmi špatný, takže zase vážně velmi omlouvám. A jak ses tedy dneska měla, co jsi dneska dělala, co jsi dneska jedla z dobrého, jak to dneska šlo? Co? Vítej mezi nás a ještě jednou děkuji za follow, tentokrát Luce a ne Luzbumbovi, nebo jak to bylo ten nick. A jak jsi žil Vánoce, úplně skvělé, Kulmente, úplně skvělé, děkuji moc a vítej mezi nás. Vítej. A já hraju s tebou, dvojtečkao, kdo by to byl řek, Timo, kdo by to byl do tebe řek. A co ty, jak jsi užil Vánoce, co vy ostatní, kdo jste to ještě nepsali, jak se vám dařilo teďka o Vánocích, co jste dostali pěkného, jak jste se najedli pěkně, co, jak to dneska šlo. Úlky, jakože úly Greenmane, jakože takový to cukrový, jestli jo, tak to dobrou chuť přeju, to dobrou chuť. Děláš obvody s Redstonem, když se jmenuješ Redstonemíre? No, občas ano, i když většinu věcí, co jsme potřebovali připravit teďko třeba na Witch Farmu, tak tu už máme hotovou, ale mám v plánu ještě se vrhnout na nějakou pořádnou vařírnu lektvarů, takže určitě něco zase v nějaký relativně blízký budoucnosti bych chtěl tam stvořit. Ano, samozřejmě, jinak bych si nedával takto redstoneový nick, kdybych nedělal nic s redstonem. To by bylo docela divné. Nepřispěl by si nám na server 30 nebo 50 korun? Asi se obávám, že ne, nejsem zas takový boháč, abych mohl takto sponzorovat věci. Píše naopak. Ahoj Žuky, vítej, jak pak se dneska měla, jak to dneska šlo? Co pak dneska jedlas, jak pak se dneska vyspala? To jak to dneska šlo? Aj, nevzal jsem vodu. Já jeden rošťák. A měl bych nejspíš vyhodit sídy. To jo, to bych měl. Jo, cukrový, tak to dobrou chuť Greenmane. To si vážně pořádně pošmákni. To je super. To jo. To se mi líbí. Smere škoda, no, to víš. Bohužel. Nemám zas takový příjmy, abych byl schopen něco takhle tohleto. Koukám, že tu máš furt čas, vykřičník čas smířený, no jasně. Vykřičník čas je klasika, jak vše YouTube. Vykřičník čas je klasika. Dostal jsem bombony na rok, tak to jo, tak to dobrou chuť. Jsi pořádně na nich pochutnej, když takhle za ten celý rok tě asi omrzej, ne? Bych tak typoval.
U mě by to teda aspoň tak bylo. Kuk i tobě, Radkome, kuk i tobě, vítej. Jak pa se dneska měl, jak to dneska šlo, co pak dneska dělal, co pak dneska hrál, jak se dneska vyspal, jak to dneska šlo. To? Vítej. Na PC bych se měl naučit psát, všemi pěti na mobilu bych potřeboval, aby mi zhubly prsty. Jo, takhle, jasně. No, tak já nevím, já na mobilu neumím psát vůbec, jako já tam píšu, na mobilu píšu prostě jedním prstem na pána. Naprosto na pána jedním prstem, tam vůbec to nezvládám, tady na té QWERTY klávesnici to vůbec. Na té klasické, co bývala na tlačítkových mobilech, tak tam jsem psal jako šéf, ale tady vůbec. Ahojte, ahoj Mystery Kondo, ahoj, vítej, jak pak se dneska měla, jak to dneska šlo? Co pak dneska dělala z pěkného, jak se dneska vyspala? Co, vítej. Dneska jsem se celkem vplákala, to je správný, ale k jídlu jsem měla klasický řízek a salát. No jasné, to je správný Žuky, to je správný, já taky. Já tak též. Směrem mám velký problém, dochází bramborový salát. Tak to ti nepřeju, s tím ti asi moc neporadím. Radkome. Ještě máme docela nějaký kus tady, takže já si ještě určitě dám. Jsem youtuber, nekecám, gratuluju. Delay plus typování, nebo co to je, to nejde. To musí vyjít nějak úplně náhodně a musí mě to napadnout v tu danou chvíli, jinak to nemá to svoje kouzlo. Dá se v OBSku nějak dát náhled tak, aby tam byl slyšet i zvuk, jelikož když pouštím hudbu, tak to mám vždy na hlas. Cože? To nechápu. Dá se v OBSku nějak dát náhled, ale tak, aby tam byl slyšet i zvuk, jelikož když pouštím hudbu, tak je na hlas. To nechápu, Bambuno. Vůbec nevím. Vůbec nevím, jak to myslíš. Píšu na notebooku skoro, jo, teď jsem zase nestih tadyhle spoustu tech, skoro všema deseti na mobilu dvěma a úplně v pohodě. Tak to jo, já na tom na počítači v pohodě v deseti, ale na tom, na klávesnici vůbec. Já taky nekecám, přesně, všichni jste tady youtubeři a nikdo nekecá. Však my víme, co jsem chtěl, to tok. Teď to napadne, dvojtečka o. Měl jsem zbytek kapra od Vánoc. Ty bláho, tak to jo. Zbytek se píše s tvrdým i, Tomi. Nebo Timo. A doufám, že jsi pořádně pochutnal, teda jakože, jestli máš rád kapříka, tak asi jsi pochutnal, předpokládám. Co to znamená, ten zlatý recon, co máš v popisku? Mám to v popisku, přesně tak, mám to v popisku, tak si to přečti. Smířenej, ano, uhličko. Copak? Lol, já všechno počujem dvakrát za sebou, cez dva Twitche. Jaj, tak to je Roxíčku, tak to je jiná. Tak to je jiná paráda. Když pouštím hudbu na streamu, tak to mám nahlas. A mě štve, to nevím, jak to vyzkoušet, aby to nebylo tak hlasité. Aha, jakože stlumit. No tak já nevím, já to mám na tom. Já to mám třeba na... Třeba na tom, na, jak se to jmenuje, na, já to pouštím přes YouTube a dávám to úplně na co nejnehlasitější ten bod předtím, než se to úplně vypne zvuk. Předtím, než se úplně vypne zvuk, tak já to tam v tu chvíli mám. Případně ještě na OBSku by mělo být takhle, když dáš ostatní zvuky, tak jakože máš takhle mikrofon a potom napravo od toho jsou zvuky. Takže tak. A tam se to dá regulovat trochu. Ale tam, nevím, jakože já s tím nemám za tolik zkušeností, já to prostě pouštím takhle přes YouTube a nemám s tím nikdy problémy. Takže snad ti to nějak to... Volám ti. Halo, uhličko, halo, dvojtečka, halo. Halo, prasikozu potrkalo.
Poslouchal jsem... jsem si taky na mém hovínku. Cože? What? A co jako? Napiš mi tvé číslo pro to soukromé jaj. Nevědni. Nevědni. Není to tam napsaný, prostě řekni, je to tam napsaný, stačí číst pořádně, přečti si to celý a vyzjistíš to. Halo, přesně tak, dvojtečka, halo. Přesně tak to je, přesně tak to taky je. Volám ti na mobil, tut, dvojtečka, halo, halo. Přijímám na mobilu, halo. Já nevím ani, co mám za vyzvání na tom na mobilu. Já ani nemůžu zvládnout nějak tady na to. Nasimulovat zvuk svého vyzvánění. Já ani něco tam mám nějaký úplně defaultní to. Takže nevím, asi to. Jako nevím, no. A nikdo? Jako vážně? Nikdo to tady nesleduje, i věrušťáci jedni, i věrušťáci. Dvojtečka halo vám všem. Ahoj Crazy Gamingu, ahoj ahoj. Jak pak to dneska šlo, co pak dneska dělal, jak se dneska vyspal, jak to dneska šlo, co? Vítej. No mimochodem, teďko někdy bude začínat nový den, což bude za chvilku. Nebo počkejte, teďko už možná... On už vyšel? Teďko už vyšel normální měsíček. Co jste mě nikdo neupozornili, věrošťáci jedni. Kdo to má čekat? Takovýhle obštrukce. Kdo by to byl řekl normálně, takže co se dá dělat? Všiml jsem si toho až relativně pozdě, nikdo jste mě tady na to neupozornili. Já myslel, že ještě máme jeden den. I v jedni. Ty každopádně, co já tady tento noc, co já tady udělám, tak dám si sem ještě takhle pěkně kytičku na dobrou noc. A vám děkuju moc za to, že jste tady dneska byli a že jste se tady zastavili, že jste koukali případně, že jste mi tady psali nějaký pěkný komentáře, nebo nepsali, ti z vás, co mi nepsali, tak doufám, že nebudete dělat další kopičiny do dalších dní a mějte se pěkně, dobrý den, dobrou noc a ahoj.